Ahoj. Nom. Put on your payback. That's your payback. And payback. Torrents are payback. Stream nevím, o čem je, ale určitě o pokecu, jestli se chceš pobavit, tak se pobav.
Nice. Já ho našel, toho smoletého kluka. Debil, pokud se podle tebe debil, tak sorry. Protože to je pravda, víš, ten název streamu tady toho. Nic, neřeš toho. Já už toho řešit nebudu. Víš, pardon. To mi nemůžu volat skoro jako blyho. No, a proč mi voláš na mobil? Však jsem to už psal. Super, tak se ti čau.
On to dobře rozjíždí. Teď nevím, proč se mi to všechno seká.